pořád hvězdné vteřiny sportu, Martin Kovář a Pavel Mondráček. Martine, dneska... dneska... Dneska, máme, dneska máme, naskočí nám za vteřinku jméno, dneska máme možná největší skandál a největší aféru, největší senzaci v dějinách moderního atletiky a dokonce v dějinách moderního sportu. Ano, je to taky ale v dějinách sportu pro boomery, protože možná Ben Johnson dnešním 20, 30, ani 40 letým už nic neřekne. Já jsem si to, Pavle, děkuju, já jsem si to zkoušel. 62-letý Ben, dneska Bena nezná skoro nikdo. Představme ho. Kluk z Jamaiky, udělal kariéru pod kanadskou vlajkou, vynikající sprinter, stovkař, 60 v hale a stovkář. Tady vidíte Benábena tak, takřka úplně vrací. To je totiž ten finálový zápas na 100 metrů, Olympiáda v soulu. v soulu v 88. roce. Gigantický skandál, protože předtím jsme měli Olympiády neúplné, rok 80 v Moskvě, kdy se neúčastní Amerika a Západ částečně, pak máme 84. Kde byl rusové a, a někteří sportovci z některých zemí východního bloku. Ku podivu třeba Rumuni odjeli do. Jasně, Rumuni, tam byly do, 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 do moji do oblíbení Rumuni. Ale najednou přijde ta plná, plnohodnotná olympiáda v Soulu, který se možná zúčastnili, myslím, spojené mužstvo Severní a Jižní Koreje, ne? Tehdy tam bylo. Já tohle nevím přesně, myslím, že máš pravdu. Hlavně to ale byla olympiáda, kde vrcholila rivalita dvou nejlepších sprinterů na světě hvězdného Karla Luise, který udělal čtyři zlaté v LA, napodobil Jesseho Owence ve stovce, ve dvojstovce, ve štafetě na 4 x 100 metrů a ve skoku do dálky. Pak Ale tam od... byl Brit, Linford Christie. Linford nám... Christie ho vidíte. A, tak... a, můj oblíbenec Calvin Smith. Calvin Smith byl vynikající, vynikající sprinter Spojených států amerických, ale my si ho pamatujeme z roku 83, kdy zvítězil na 200 metrů. Myslím, stovkář, primárně, dvou, dvou, primárně dvoustovkář. A tehdy prostě Calvin Smith, to bylo něco jako. Mm -hmm. Rok 83 mimochodem, chodem Táně Kocembová druhá, Jarmila Kratochvílová první. Helsinky mistrovství světa. Mm -hmm. Bylo mi 12 let, to jsem na rozumu bral a dělal jsem atlet Hmm. A nikdy jsem nebyl sprinter a proto jsem je obdivoval. A když přišel na rok 88, tak řekni to, co byli, stalo. Byli, byli to už úplně rovnocení sportovci. Poprvé vyrostl Karol Luisovi soupeř Ben Johnson v 85. roce. Vyhrál halové mistrovství světa v Paříži. V roce 87 pak vyhrál mistrovství světa. A všechno směřovalo k Soulu. Vy to možná nevíte, ale v srpnu se běhá Oblíbený meeting v Evropě, je to curiská na World A oni se představte si, potkali, nevyhýbali se sobě, potkali se na World a Karl Louis celkem jasně Bena Johnsona porazil. Šel jako velký favorit do toho závodu. Vy si na rozdíl od nás, protože na to jsou práva, tu stovku v soulu můžete pustit. Uvidíte, jak drtivě Ben Johnson vyhraje. Ale taky vidíš, že Karl Louis třetí tady zprava. Ano. Trochu zaspal na tom startu, Zasta, ale nejdřív Martin musí říct, uh, Carl Lewis a fenomen Amerika Los Angeles 1984. Už jsme říkali čtyři zlaté. Mimochodem to bylo stovka, dvou stovka, znovu, čtyřikrát sto metrů, a dálka. a, dálka. Mimochodem Carl Lewis vyhraje dálku na čtyřech olympiádách v řadě. 84, 88, 92 a 96. Jo, to Naprostý simpatěka lůst bez skandálů, tak. oblíbený. A mimo jiné při zahání v Paříži jede na té lodi přece společně s Nadou s Renou Williamsovou, a už je takový trochu obklouslej. Začíná se nám podobat. <laughs> Závod skončil. Ben Johnson se dotkl pomyslného nebe. 8,79. 9,79. 9,79. 9,79. A tři dny poté vybuchne skandal mega obrovských rozměrů. Ale než to řekneš, tak nám tam Honza přihodí další fotku. A to je ta ikonická fotografie, tak. kdy najednou vidíš, že Ben Johnson, první za ním Carl Lewis, Linford Christie a, Kelvin Smith. A Kelvin Smith, jo? jo uh, a, a on tohle, zvedá Tohle, ruchu ruchu tohle, tohle, tohle a je fantastická fotka. Tady jsou všichni. Jak jsme říkali, o tři dny později přijde exploze. Ben Johnson je diskvalifikován pro doping. Začne... Pro obrovskou radost tehdejších novin socialistického bloku, rudé právo úplně téměř masturbuje nad, nad tím, tak. že západní sportovci použijí doping. Podívejte což... se, jaký jsou. Podívejte se, jaký jsou. Všimněte si, tam jsou všechno tmavé barvy pleti, což tehdejší východní Němci jeho, nebyli. Že? Jeho trenér později přizná, že ho dopoval od roku 1981. Ben Johnson dostane distanc, ale distanc mu vyprší před olympiádou v 92. roce, on se vrátí, už medaily nezíská. Navíc v 93. roce znovu po jednom ze závodů, který vyhraje, mu je nalezen doping v krvi znovu a tím ta kariéra končí. Uh, je to... Uh, Karl dostane v samozřejmě zlatou medaili. Zlatou zpětně a Calvin Smith, Smith čtvrtý a Karli, Karli, je třetí a Christie, nejlepší Evropán, bude druhý. Calvin uh, Smith třetí. Uh, Karl už, uh, když se ne, nerad o tom závodě mluvil a říkal, uh, jasně, je to, je to prostě zlatá. Tady vidíte ty fotky. Strašně výborně kluci ve studiu vybrali fotky. Podívejte se ten nekonečný smutek ve tváři. Vyděšený Vyděšení to. Vyděšený, jo. Ta, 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 hloubka frustrace ve tváři Karla Luise. Nerad o, tom, nerad o tom mluvil, říkal, jasně, vyhrál jsem, ale je to moje... No, neužiješ si tu radost Je, toho, je to moje to... nejsmutnější zlatá medaile, no. A teď mám tady pro to jedno malé drobné překvapení, Honzo, dáš tam, tak, They're Ben Johnson and Ness. Tuhle fotku jsem neviděl, jak jsme pro posluchače Benově 260. Atletickým trenérem. věnuje se, angažuje se v boji proti dopingu, který ho celoživotně poznamenal. U mě tohle vždycky vyvolává otázku, nakolik je to věc toho sportovce, na kolik je to věc těho okolí těch trenérů a těch dneska těch lékařů a těch všech démonů, kteří kolem toho jsou. To je, za tohle ti moc děkuju, to je strašně hezká fotografie. A podívej se na ten nápis na jeho srdci. Pure sport. Pure sport. Čistý sport. Hmm. Ale A... všichni tak víme, že na každém šprochu dopingu trochu. Tak, je to tak. Tak dneska to bylo krátké, ale hezké. Smutné. Ben Johnson. Mějte se hezký. Díky.